Tak, přátelé, vítejte u dnešního videa, kde se zaměříme na produkty Harmonello, sirupy, kde máme Probio, Relax a Flexi a jednoho domácího mazlíčka. Takhle byste to viděli. No a popovídáme si, jak můžou být probiotika, tak je prospěšná u zvířátek. Kačka, ta má kočičku, dvě. A tady s tou kočičkou, ta měla určitý problémy a Katka se s náma podělí o ty zážitky, co všechno jste museli absolvovat. Tak já nevím, jak tady ona s náma dlouho vydrží, protože jsem ji teďka akorát zbudila, mazla. Ale často dostávám dotazy, jestli jsou produkty Harmonello vhodný i pro zvířátka. A zde budeme dělat mikrobiom testy taky zvířecí. Takže zatím mikrobiom testy zvířecí v plánu úplně nejsou, protože tam je ten proces trošku složitější než u lidí samozřejmě. Ale ano, produkty Harmonello jsou vhodný i pro naše zvířecí mazlíčky. A ono i dost často se stýkám s tím, protože jsem samozřejmě mám i spoustu známých v kruhu veterinářů, kde se i lidská probiotika používají právě v léčbě mazlíčků. Záleží samozřejmě v jakých případech. Hodně často se probiotika používají v případě třeba otravy. Mám spoustu kolegů, kdy to mají vyzkoušení, že třeba pejsek něco sněd prostě venku, že pěna u huby, otrava, prostě zvracení a tak dále. Takže nasazovali probio a to bylo úplně výborný, protože to mělo okamžitý efekt. Naší kočičku taky někdo přivotrávil někde, něco snědla, nevím, jestli otrávenou myšku nebo něco prostě. Začala zvracet, měla hrozný průjmy, já už jsem říkala, no to bude konečná, náš veterinář až telefon nezvedal, byl to víkend, večer, takže já jsem teda taky nasazovala podle kolegů probio. Kočička se z toho dostala, aniž bychom museli někam na veterinu a tak dále. Co se týče relaxu a flexi, tak relax je z CBD a vlastně vitamíny B6, je tam je kukuřičná vláknina, je tam omega 3. Tak náš mazal už utíká, maximálně nám tady ukáže zadek. No a flexi je kolagen. Vlastně s dalšíma složkama, jako chondrotin a je tam i Boswellia serrata, která je protizánětlivá. Co se týče relaxu, tak já jakoby začnu první zkušeností teda u pejskařů. Jedna zkušenost je od paní veterinářky, která má slovenskýho čuvače, má chovnou stanici, je to paní veterinářka z Čech. A pejsek měl nějaký neurologický problém s nohou, nedošlapoval, na nohou špatně žral, byl to výstavní pes. Stál spoustu peněz, samozřejmě i léčba stála spoustu peněz a ona už jako veterinářka si nevěděla rady. A moje maminka jí tenkrát doporučila, že vlastně dělám s Harmonellem a že máme zkušenost vlastně se zvířátkama. A ať zkusí se mnou skonsultovat. Takže tam jsme nasazovali relax. Nasazovali jsme vlastně dvakrát po sobě, kdy samozřejmě ten pejsek podle váhy, ten relax měl skoro na 3 měsíce tu lahvičku, takže vlastně půlroční kůru, už to vemem takhle. A pejsek se rozežral, na nohu došlapuje, takže očividně bolest zmizela v tom kloubu a tak dále. A teďka jedou normálně výstavy a všechno, takže tam to pomohlo špičkově. U druhého pejskaře, kde mám zkušenost, tak šlo o pejska Yorkshire, který ochrnul vlastně na půlku těla, takže se vůbec nehýbal, nemohl se vyčůrat a tak dále. Kdy se prokazatelně ukázalo, že to bylo po klíšiti. Paní dala za pejska za léčbu u veterináře něco okolo 30 tisíc korun, kdy nakonec paní veterinářka řekla, že pejska budou muset nechat utratit. Protože to prostě dál nejde a už mu nemůže pomoct a tak dále. Ani s injekcema a drahýma infuzema a tak dále. No a tam jsem teda dávala taky, jsme dávali jednu lahvičku relaxu, tam stačilo ta jedna lahvička u toho Yorkshireka prostě na půl roku. A pejsek je živej, běhá, funguje, chodí. Takže tam to pomohlo perfektně, protože za prvý teda je tam kvalitní dávka omega 3. Že, což je důležitý, je tam i CBDčko vevnitř, takže protizánětlivý.
a podporuje to právě tu neurosoustavu a endokanabinoidní systém. No a já ze své zkušenosti vlastně u naší kočičky mám ještě nejenom teda tu otravu tím probiem, to bylo jakoby relativně nedávno, asi půl roku, ale my, když jsme se přestěhovali sem... Ne, otravu, probiem. Jakoby otravu a léčení probiem, tak, abych to upřesnila, protože já mám vlastně občas jako rychlejší řeč než myšlenky, nebo v práci, jak to vám říct, myslím napřed. Ale my, když jsme se vlastně přestěhovali sem do baráku, tak jsem, samozřejmě kočka byla v novém, že jo, a ještě jsme neměli, protože to bylo hnedka nějak na začátku, takže jsme neměli bezpečnostní síťky ve oknech, jakoby ty mřížky, že jo, když se vyklopí ventilačka. No a můj syn vlastně zavřel kočku v pokojičku a kočka se chtěla dostat na terasu samozřejmě, my jsme to nikdo nevěděli, byli jsme na zahradě, takže velký průser a kočka mě uvízla ve ventilačce. Teďka mě kočkaři budou určitě linčovat, já jsem se linčovala taky, protože předtím v bytě jsme měli samozřejmě všechno zabezpečené a já jsem nechápala, jak se to prostě mohlo stát. Kočičku zaplať pánbu jsem našla brzo, takže si nestihla zlomit vlastně páteř, takže byla jenom přištípnutá. A já to tady jenom zavřu, ať nám to tady nepilka. Tak a vlastně jakoby... tím, že ono si pochroumala, ale stejně tu páteř, ty nervy a byl tam otok, takže jsme jeli tenkrát na veterinu. Bylo to asi v 9 večer, neděle, státní svátek, jasně. Šílená darda, šílená čekačka. A já jsem byla hotová z toho, protože jsem si myslela, že kočku budeme se nechat utratit a tak dále, je to člen naší rodiny. No právě. A pan doktor mě řekl, že prostě jako koč se moc nedává. Píchy někci kortikoidy, říká, za 3 dny přijďte, ale si myslím, že jako jestli nezačneš žrát, taky budeme muset utratit. Takže vlastně kočku jsme měli doma, 3 dny nic. A já říkám, hele, nemám co ztratit, než ji nechat utratit. Kortikoidy nepomohly samozřejmě a on jí teda rentgen nedělal, řekl, že to prostě nemám dělat, že by ten rentgen prostě o státní svátek vyšel asi na 30 tisíc. Protože tady v Německu je to docela darda, že jo, a zvlášť, když jste ještě jako ve svátky a tak. No a říká za 3 dny, když se nic nezmění, tak přijďte prostě a necháme ji utratit. Kočka se nezlepšila po kortikoidech, ale já jsem jí začala dávat vlastně kousky masážu kombinačně s flexy a s CBDčkem. Panu doktorovi jsem ještě zavolala, že ji ještě necháme jakoby týden, že se jí snažím dávat jako pít a jíst a tak dále. No a kočičku jste tady viděli, že jo, chodí teďka absolutně normálně, nekulhá, nepajdá, pan doktor byl taky překvapený, takže tohle, co je další pozitivum. No a poslední pozitivum je, že náš doktor se vždycky jako smál, že máme failure kace, ne, to je jako, že prostě špatný kousek výroby. Protože naše kočka byla každý půl roku s antibiotikama na zánět močáku. Prostě jastruvity, pořád problém, prostě je s ledvinama, že jo, močovým měchýřem a tak dále. A jako poznatek, co mám, tak vlastně od té doby, co jí dávám, já jí dávám teda hormonálně teďka nárazově, když, jako to je, jako když se něco děje, tak vždycky. A jinak jako nárazově, když si vzpomenu, tak jí tam vždycky do jídla něčeho kápnu, jenom malinko, 0,5 ml, protože ona to samozřejmě mrchá hnedka všem pozná, že jo, a nechte to potom žrát. No a musím říct, že vlastně kočka je už rok a půl bez zánětu a bez antibiotik, takže, takže bych řekla, že ten relax tam má i hodně velký vliv vlastně na ty protizánětlivý markery a tak dále. Takže za mě pro zvířátka, jo, je to pro ně absolutně bezpečný. Tak lidi taky berou pro zvířata, že jo, se mažou těma... No, pro koně ale a jako ve své podstatě takže... jako se říká, že prostě je... ne každý produkt je jakoby dobrý, to, co berou lidi, tak pro zvířátka, pro zvířátka, jo, protože tam můžou být složky, které zatěžují játra, ledviny a tak dále. Ale konkrétně tady u těch produktů prostě je to normálně plně dostupný právě zvířátkům. A vím, že s tím kolagenem pomáhali kolegyně i hříbátku s vykloubenou nožkou takže po porodu a tak dále, že ho dávali dokupy s tou flexenou. Takže vlastně i jakoby koníkům, ale tam je to samozřejmě v úplně jiných dávkách, že jo, protože se to musí řešit podle hmotnosti. Přesně tak. A určitě bych řekla, že kdyby si to chtěl teda objednat, že jo, tak je potřeba říct ten problém, jaký to zvířátko má. A podle toho se dají ty sirupy taky kombinovat. Že jo, nejenom, nebo... že tady ukazujeme ty tři, že to je prostě pro ty zvířátka, ale samozřejmě, že máme potom tady další jo, ještě sirupy, takže to se
Je to tam vždycky jakoby o tom poradenství a tak dále, jo, protože třeba jsou zvířátka, které mají sníženou imunitu. Já konkrétně třeba tu flexinu ráda doporučuji pejskařům, který mají plemena větší, jako jsou vlkodavy, že jo, prostě, nebo staffordský teriéři a tak dále, kdy je díky šlechtění moc, je prostě, jsou klouby problém. Zatížený. Takže tohle, co je velký pomocník. A ve své podstatě mám taky spoustu klientů, kteří pijou sami a prostě vždycky ráno se podělejí s tím zvířátkem, že jo, protože to samozřejmě člen rodiny a chtějí, aby i tam byla ta preventivní a dobrá péče. Takže takhle by bylo pár produktů pro zvířátka. My se s váma zase loučíme a u příštího videa zase čau.